Crazy Hit. Crazy Hit je absolutní novinka a pecka roku 2017 a až uvidíte, o co se jedná, tak jsme si 100% jistí, že to budete chtít mít doma taky. Hele, barví to prostě vlasy. Rychlá aplikace bez nějakých zbytečných okolností. Jasný, to bude pecka, no. Já to můžu použít možná na fousy, ale máme tady Sebastiana, který to normálně tady v žráku. Já to otestuju. Hele, já budu číst aplikaci, nebo možná tak nějaký mě a ty taky. No, já to pak doplním o takový ty informace pro vás. Před aplikací pudru na vlasy si zakryjte oděv ručníkem. Ručník nemáme, ale máme tričko, radši si to zakryj o nějak. Je to Mistyho upocené triko, tak, dobře. Pudr nanášejte přitlačením aplikátoru na vybrané prameny suchých vlasů. Nemusíte to ani namáčet, to je dobrý. Tak a teď co to teda umí, jo? Normálně vám jedu, to... Ne, ještě. Jako žehlička, jeď. Zkus jako žehlička. Takže vám to doma obarví vlasy, jinak těch barev je několik. Růžová, zelená, žlutá, fialová, červená, modrá, teda 6. Co je to tam? Ukáž? Ne. Musí zabrat. Ale pro dokonalý efekt a tón barvy vetřete pudr rukou do vybraných partí vlasů. Pudrové barvy můžete na závěr lehce zafixovat na vlasy. Už? Trošku, viď? Jo, maličko, jo, tady, ono se to jako ztrácí, ale tak počkej, já to udělám asi špatně, zase byste si myslel. Máš na tom krytku? A je opravdu mě to zaprášilo trošku. Nemají tam, musíš to dobrý. No prostě, kdybyste chtěli, tak tady máme pro vás sady. Konkrétně můžete mít 3 sady, 6 barev Crazy Hit. Zásadní. Takže koukněte se na očko.tv. Hele, my to asi budeme muset ještě otestit, anebo zkus jinou. Jde to, dobrý. Je to trošku... Máš, hele, vypadáš jako... Protože já mám normálně, hotel, já mám totiž normálně fialový vlasy, víš. Takže jakoby ono to možná nejde vidět, tady... jenom na té kameře, jako. Hele, zkuste jinou schválně, počkej, my jsme ještě zkoušeli modrou. Můžu to zkusit a nebo žlutou, počkej, to je jako nemáš se zrovna vlasy, to je průsob. Musíme žlutou. Dík, ty jsi fakt kámo, zase tak stříhám, ale to je zrovna. Ale nemáš vlasy, já jsem to zkusil. Hele, ukáž, dej mi vlasy. Já mám žlutou. Ty, ale zase můžu jít ještě tady někam. No, nebo budeš trošku žlutej, no. Ale dneska stejně hrou. Ty se děláte takhle blízko u mě. Ty kráso. Jo, vem to i z druhé strany. Hele, no to víš, hele, koukej. To nechceš, už je žlutej. Počkej. Tak já jdu na Melíre. Vypadáš jako 13-letá buchtička, která přišla na Sebastiana. Jdu na Melíre. Vy jste tam měli určitě tu krytku, hele, koukej. Tak to je moc krásný. Hele, dívej. To je moc dobrý. Ještě jeden Melírek, prosím, je tady. Podobně z tebe bude úžasný fantáč. No hele, kdo to chce vyhrát, běžte na naše stránky očko.tv a tam o tyhle ty Crazy Hit hrajeme. Jinak veškerý info najdete taky na stránkách www.pre.cz. Tady to vidíte, mimochodem na plazmě celou dobu. No, je to fakt hele, dobrý, jde to i dobře. Hele, ale on to tam má fakt fialový, ono akorát v tom světle to nejde vidět tolika. Jo. No jasný, máš fialový, no a teď si na to dáš slutovku, no to. Ale super hit, takže Crazy Hit, pokud byste chtěli ještě jednou očko TV, tam se všechno dozvíte. No nic, a my teď nevíme, co máme dělat, protože jsme z toho úplně vy crazy hitovaný. No, hele, takže, no nic, no za chvilku se vrátíme. No.